Ahoj, moc vás všechny zdravím. Vítejte na druhém z online setkání. Se mnou chviličku počkáme, až dorazíte. Vím o některých z vás, že se na toto setkání těšili, tak dám chviličku a začneme. Tak, pomalu. Tak, mně to píše, že už vysílám, tak doufám, že se postupně přihlásíte. Tak, už tady vidím 3 diváky. Hezký večer, Janí. Děkuju, že ses přihlásila. Super. Jsem moc ráda, že jste si našli čas a začneme. Samozřejmě tohle vysílání se automaticky nahrává, takže pokud někdo nestihne se přihlásit online, má potom možnost si pustit ze záznamu. Pokud technika dovolí a budete mít dotazy v průběhu setkání, což je výhoda toho být tady online, tak se vám pokusím na ně reagovat. A jak říkám, snad to technika dovolí, poslední komentáře vidět moc nebyly. Tak jo? Tak, dnešní téma zní, jak lze slabé stránky využít jako skrytou sílu. Podíváme se dneska na to, proč naše slabosti nejsou překážkou, ale naopak mohou být tím, co nás odlišuje a dělá silnými. A dlouho jsem nad slabými stránkami přemýšlela, protože vždycky mě lákala oblast rozvoje, vzdělávání, což jsem se taky zabývala mimo jiné ve své praxi. A dostala jsem podnět od Zuzky, od kamarádky, že by to mohlo být opravdu fajn, mohlo by být fajn téma pro online setkání. V dnešním kurzu si zkusíme přerámovat slabé stránky, které tak vnímáme, aby jsme se mohli posunout dál a aby nás nebrzdili. Tak, jdeme na to. Ještě bych chtěla dodat, mě jmenuji Lucie Burdová, mám za sebou 20 let praxe v korporátech v oblasti právě HR, vzdělávání, vedení lidí a projektů a nyní se věnuju coachingu a trénuju leadership dovednosti. Co se týče slabých stránek, tak třeba u sebe jsem přišla na to, že mou slabou stránkou je impulzivita a dost si všímám i slabých stránek u ostatních, protože ne, že bych jako vyloženě se na ně zaměřovala, ale díky coachingu a díky své praxi a i díky tomu, že jsem máma, vidím, že slabé stránky mají velký dopad na naše sebevědomí a sebedůvěru. A proto pokud se s slabými stránkami pracuje už velmi brzy, tak se dají opravdu převrátit a využít v životě jako skvělá výhoda. Tak já se podívám, jestli tam někdo nepíše nebo nereaguje. Jestli tam nějak... Zatím tady nevidím žádný komentář, tak uvidíme. Kdybyste měli nějaké dotazy, klidně mi napište na Messenger, do chatu, kdyby náhodou jste psali a já neviděla váš komentář. Díky. Co se týče těch slabých stránek, tak mezi nejčastější patří perfekcionismus,
impulzivita, introverze, tvrdohlavost a citlivost. U perfekcionismu mám takové doporučení, tam je důležité naučit se zpomalit a naučit se trošičku flákat. Výhodou perfekcionismu na druhou stranu je, že přináší kvalitu. To je výhoda lidí, kteří tuto slabou stránku mají, protože na druhou stranu ten jejich smysl pro detail, snaha dosáhnout toho nejlepšího výsledku je opravdu skvělá a mít v okolí někoho, kdo je odborníkem na nějakou dovednost a umí do detailu úplně dotáhnout, je vlastně známka toho, že se na toho člověka můžu v té oblasti spolehnout a bývají to skvělí odborníci. Co se týče impulzivity, jak už jsem zmínila, touto slabou stránkou jsem postižená teda i já. Samozřejmě vede k chybám, ale beru ji už jako svoji silnou stránku, protože díky ní se dokážu odhodlat k projektům, když mi něco nejde, prostě vymyslím další cesty, jak na něco přijít. A pokud se tato impulzivita skloubí, třeba v okolí mám lidi, kteří mají tu slabou stránku perfekcionismus, tak sice to tam trošku někdy zajiskří v týmu nebo i v soukromém životě, ale na druhou stranu ty dva lidi se navzájem doplňují. Takže doporučuji. Co se týče introverze, někdy tato slabá stránka brání v komunikaci, ale naopak dává vlastně prostor pro hluboké vnímání a schopnost přemýšlet v klidu o samotě. To je skvělé. Co se týče tvrdohlavosti, tak může být problém, zejména v týmu. Na druhou stranu tvrdohlaví lidé mají větší výhodu v tom, že dosáhnou toho, co chtějí. Sice někdy je to přes mrtvoly, někdy to leze na nervy, ale pokud člověk to má nějaké míře pod kontrolou, je to dovednost, to vlastnost, která je typická pro ty vůdčí osobnosti. A pak mám tady citlivost. Citlivost bych rozebrala a na ní bych ukázala příklady toho, jak pracovat se slabými stránkami. Protože jsme v rámci naší skupiny Objevte svůj leadership a hlasovali o nejčastější slabé stránky, které nás trápí nebo nám lezou na nervy. A citlivost skončila na 3. místě, takže bych to vzala postupně od toho 3. místa. A na citlivosti teda bych vám ukázala praktický návod, jak řešit a jak přerámovat slabé stránky. Tak podívám se ještě, jestli tam někdo něco nepíše. Tak zatím žádné další chaty nevidím. Dobré, tak pokračujeme. Co se týče toho postupu. První krok k tomu, jak pracovat se slabou stránkou, je důležité si ji umět pojmenovat. Neříct si jenom jsem citlivá nebo přecitlivěla, ale říct si opravdu víc v detailu, co mě trápí konkrétně. Například jsem citlivá na kritiku, hrozně si ji beru, nebo beru si všechno moc osobně a jednoduše a velmi lehce se rozpláču. Je to hodně důležité, ať víte, s čím konkrétně pracujete a s jakou vlastně částí té citlivosti vy vnímáte, že máte problém. Krok číslo 2 je, najdi pozitivní stránku na té své slabině. U toho například díky citlivosti dokážu lépe porozumět lidem a vytvářet hlubší vztahy. A vidím věci takové, které ostatní jiní lidé často přehlédnou. Takže opravdu pozitivní stránka u citlivých jedinců je, že jsou opravdu ti senzitivní, dokážou se nacítit, dokážou vnímat ty pocity a tato vlastnost je opravdu jedinečná a výjimečná a mít kolem sebe člověka, který se dokáže na vás navnímat, dokáže reagovat na to, jaké máte pocity
To je někdy obrovská úleva nemuset něco vysvětlovat, takže to je pozitivní stránka této citlivosti. Krok číslo 3 je nauč se tu svoji slabou stránku ovládat. U citlivosti doporučuji metodu techniku 3 dechů a krok zpět. Vyzkoušíme si. Když víte, že na vás přijde nějaká taková chvilka, že jste v situaci, která se vás hluboce dotýká, máte pocit, že jste hrozně nešťastní, že je strašná tragédie, prostě tu citlivost teďka v tuto chvíli hodně prožíváte, tak technika 3 dechů a krok zpět spočívá v tom, že se pomalu nadechnu a pomalu vydechnu. Zopakuju celkem 3krát. Klidně si dám víc na čas. A jakmile dokončím tyto 3 nádechy a výdechy, udělám si pomyslný krok zpět. A já doporučuji si ho na začátku udělat i opravdicky, kde uděláme krok zpět. A zkusím si položit otázku. Je ta výtka, je to osobní, je to vůči mně, anebo je to problém toho druhého člověka? Reaguju tak proto, že já jsem udělala něco špatně, nebo mám nějaký já problém, anebo to, že ten člověk na mě třeba křičí, řve, je to problém toho člověka. Určitě doporučuju, potom si prožijete tu situaci, si zapsat ty pocity, co jste v té konkrétní situaci cítili. Zapište si, jak jste reagovali a pak si napište, jak byste chtěli reagovat příště. Ten zápis vám pomalu pomůže natrénovat a vlastně prožívat tu situaci. A vy díky ní si posílíte tu svoji citlivost a uvidíte, že se dostaví efekt v tom, že v některých situacích, které se opakují už, budete reagovat méně přecitlivěle a zvládnete ji s lehkostí. Tak. A krok číslo 4. Využij své dary. Využij to, že jsi citlivá jako dárek, který si dostala. Využij pro budování lepších vztahů, lepší komunikaci, najdi si práci nebo oblast zájmu tam, kde ta tvoje citlivost je velkým benefitem. Například ve školství, ve zdravotnictví, v umělecké sféře, anebo taky i v coachingu, protože tam to nacítění, navnímání na toho klienta je opravdu zásadní. Tak co? Co na to říkáte? Budu moc ráda potom, pokud se díváte i ze záznamu, když mi napíšete, jestli jste si metodu 3 dechů a krok zpět vyzkoušeli a jaké vám to přineslo pocity. Tak, podívám se, jestli nevidím. Asi zase technika. Tak, co se týče další slabé stránky, která vzešla z průzkumu na objev svůj leadership, tak to byla chaotičnost. Chaotičnost je vlastnost nebo stránka osobnosti, která je pro mě někdy obdivuhodná. Obdivuju lidi, kteří mají tuhle dovednost, protože já pořádku milovnec. Si někdy říkám, že nechápu, jak někdo třeba v tom chaosu, v tom bordelu může existovat. Ale samozřejmě chaotičnost se netýká jenom toho, jestli máte uklízeno na stole, ale týká se toho, jakým způsobem reagujete, jak plníte úkoly, jak vlastně máte pořádek ve svém diáři, jakým způsobem plánujete. Jo, takže tady je taky důležité pojmenovat si správně tu chaotičnost, tu část, která vás trápí. Například mám tendenci být chaotická nebo reaguju chaoticky, když mám na sebe mnoho úkolů, neumím si uspořádat úkoly.
zamotávám se do detailů, neumím se na to podívat víc z nadhledu a nechám se zaválit stresem, například. To je krok číslo 1, pojmenuj svou slabou stránku. A krok číslo 2, najdi, není to pozitivní. A takže na chaotičnosti je určitě pozitivní to, že je typická pro lidi, kteří jsou kreativní, umí reagovat flexibilně, umí reagovat na změny, umí se rychle přizpůsobit novým okolnostem a tolik je úplně nerozhází to, že se nejede podle plánu, protože často ten plán si nestihnou ještě vytvořit. A chaotici taky umí se dívat na věci z jiného úhlu pohledu, které někdy vedou i k inovacím a k originálním nápadům. Krok číslo 3. Nauč se tuto stránku, tu chaotičnost ovládat. Místo toho, abyste s chaosem bojovali, je důležité naučit se řídit. Neříkám, ať se z vás z chaotiků stanou pořádku milovci, nebo detailisti, nebo plánovači, ale dát tomu jenom takový lehký rámec, který by vás udržel v té flexibilitě a v té kreativitě. Určitě doporučuji pomáhat si psát úkoly, nemusí být do detailu, stačí třeba jenom ty nejdůležitější úkoly dne, udělat si malé plány, dávat si pauzu, když se cítíte pod tlakem a když nevíte, co dělat jako první. Prostě si naučit nastavit priority toho dne, toho okamžiku a nezamotávat se do detailů. Jak tu chaotičnost využít ve svém životě? A místo frustrace z toho, že máte třeba nepořádek vedle sebe, berte tu svoji jedinečnost jako dar. Důležité je, že v tom chaosu se vyznáte vy. A když tomu dáte trochu struktury a dáte tomu lehce jenom řád, tak máte jedinečnou kombinaci flexibility a efektivity. Takže tato stránka lze opravdu využít. Určitě bych nebyla auditorem nebo kontrolerem nebo účetním, ale je spousta zaměření, kde tady toto lze využít. Tam je potom už jenom otázka toho, přežít toho detailistu, ať už to jsou rodiče nebo partner. Tam potom život chaotikci a detailisti to může opravdu někdy skřípat. A nevím, jak to máte vy, jaké vy máte zkušenosti. A jestli žijete třeba v domácnosti chaotik versus detailista, nebo jste si našli polovičku, která to tak moc neřeší, nebo jakým způsobem to máte třeba v práci. Jestli potřebujete mít v práci srovnaný stůl a vedle vás sedí kolega, který vás atakuje svým nepořádkem, tak dejte vědět, je to určitě zajímavé. Co se týče vítěze naší ankety o slabou stránku, která vás zajímá, nebo vás možná i leze opravdu na nervy, je neprofesionalita. Přiznám se, že tato slabá stránka mě lehce znervoznila, když jsem ji poprvé viděla a musela jsem se nad ní hodně hluboce zamyslet, jak to pojmu. Tak jsem zvědavá, co na to budete říkat. A pak mi holky dejte vědět. Lení a Zuzi. Pojmenuj svou slabou stránku. Co se týče profesionality, tak jsem k tomu přistoupila tak, že jsem si nadefinovala, co by toho člověka mohlo trápit, nebo ten důvod toho, proč tu neprofesionalitu má. A je to, že přístup k profesionalitě získal tak, že vlastně ze začátku neměl správné návyky, neměl mu jak dodát, neměl ten správný vzor a nikdo po něm třeba i v dětství se mohlo stát, nevyžadoval nějaké dodržování termínů, dodržování pravidel a měl prostě totálně volnou výchovu nebo naopak
totálně přísnou výchovu. Můžou zatím být opravdu různé aspekty, a proč došel tam k tomu bodu, že je vnímán jako neprofesionál. A tam je hrozně důležité s touto stránkou pracovat tehdy, pokud ten člověk o tom ví a přijme tuto stránku, protože samozřejmě pokud o někom víme, že se chová neprofesionálně, a naším úkolem na tomto světě není měnit lidi a my můžeme jenom pomoct, pokud mají zájem si nechat pomoct. Takže tam je hrozně důležité opravdu mít na vědomí, že neprofesionalita může mít různé důvody, ale jedno řešení je to, že si to ten člověk uvědomí a pracuje na sobě. Takže neprofesionalita, jak jsem řekla, mám špatné návyky, a neměla jsem vzor a nevím, jak se jako profík chovat. Co je na této vlastnosti nebo schopnosti, na této pozitivní stránce, na této slabé stránce pozitivního? Pozitivní je, že pokud to chci změnit, tak profesionalita se lze naučit. A jdou se taky odnaučit špatné návyky. To je velký, podle mě, pozitivní benefit. Není to jako něco, co měníte vlastní osobnost, je to opravdu spíš návyk, nějaké zvyky, je to dovednost, která se dá odnaučit i odnaučit. A díky tomu vlastně získám možnost na sobě pracovat a růst. Takže to je určitě pozitivní. Jak zkrotit tu neprofesionalitu, jak si naučit ovládat? Ideálně najít si mentora, protože v tomto případě potřebujete někoho, koho požádáte o pomoc a tím pádem máte možnost a ten druhý má právo vám říkat, že něco děláte neprofesionálně. Máte okamžitou zpětnou vazbu a ideálně i s doporučením, jak to dělat správně. A tím si získáte ty správné návyky. Ideálně zkombinujte ještě s tím, že budete si klást otázky, co musím udělat, abych byla profesionálem v této situaci. To znamená, dívám se kolem sebe, ptám se aktivně, zjišťuju si, jak se chová někdo, koho obdivují ostatní nebo já. A postupně určitě bych začala tím, že profesionál dodržuje svoje slovo a je na něho spolehnutí. A pokud se mu nedaří plnit třeba termíny, tak informuje včas a nebojí se říct o pomoc. A je to ten respekt k tomu druhému. A ten je zásadní, co se týče té profesionality. Jak využiju neprofesionalitu ve svém životě? Využiju to jako zkušenost, která mě posune dál ve svém životě. A je to něco, co mi pomohlo získat nějaké návyky a pomohlo mi vybudovat si respekt. A pokud se z neprofesionála stane profesionál, ty lidi si ho opravdu hodně váží, protože oni vidí, že na sobě pracoval, že na sobě dřel a udělal maximum pro to, aby se z něho stal prostě skvělý člověk. Klíčem této neprofesionality neboli slabé stránky. Této slabé stránky je ale to, že ten člověk si to uvědomí, že tuto stránku má. Tak, to byl zlatý hřeb. Pokud byste chtěli víc do hloubky, chtěli byste poznat, jak pracovat na svých slabých stránkách, jak je využít nebo naopak posílit silné stránky, jak to využít s hodnotami, tak nabízím vám možnost mě kontaktovat a můžeme se domluvit na individuálním coachingu, který vám právě přinese možnost rozvíjet se, posílit své stránky
získáte konkrétní nástroje, které vás naučí pracovat s tím, jak zvládat třeba stres, jak zvládat, když vám něco nejde, nebo naopak posílit to, co vám jde, a pomůžu vám vytvořit strategii, jak se prosadit a vybudovat si respekt. A pomůžu vám stát se tím profesionálem, pokud cítíte, že tam potřebujete pomoc. Takže pokud máte zájem, napište mi do chatu, do komentáře. A co se týče ceny, protože ta je vždycky pro všechny velmi důležitá a já se nedivím, cena za první úvodní konzultaci je dárek ode mě, je zdarma. A pokud byste se rozhodli pokračovat, tak mám balíčky až 5 setkání za 2000 korun, anebo 500 korun za individuální setkání potom. Takže dejte vědět. A pokud se vám toto téma i líbilo, taky budu ráda, když mi dáte do komentáře vaši zpětnou vazbu. A co se týče shrnutí hlavních myšlenek dnešního tématu, slabé stránky jako dar, tak doporučuji, nebo metoda, jak pracovat se slabými stránkami, je ve 4 krocích. Nejdříve si stránku pojmenuj. Pojmenuj si konkrétně to, co tě trápí. To je krok číslo 1. Krok číslo 2. Najdi na své slabé stránce to, co je na ní pozitivní. Krok číslo 3. Nauč se ji ovládat. A krok číslo 4. Využij ve svém životě. Pokud máš nějakou slabou stránku, která tady dneska nezazněla a chtěla bys si pomoct ji rozpracovat do 4 konkrétních kroků, tak se mi ozvi, napiš tady do chatu a já se na to mrknu a pošlu. Takže určitě se mi ozvi a doufám, že téma se vám líbilo. A pokud máte tip na další téma, které by vás zajímalo z oblasti leadership dovedností, ozvěte se mi a zapracuju a naplánuju další setkání. Tak já vám moc děkuju. A holky ze skupiny, prosím, nebo členy skupiny, prosím, dejte mi pak vědět, jak to dopadlo dneska s tou rychlostí. Jestli to bylo dostatečně pomalu, a nebo akorát. Tak jo, moc děkuju. Mějte se. Hezký večer. Pa, pa.